pomsta je sladká. Spousta z vás má doma nějaký ty povinnosti, ale když je nikdo neplní, tak je z toho velký průšvih. Na telefonu je Edita. Edito, ahoj. Ahoj. Ahoj, tak já poslouchám, co je za problém. Ano, podívej, Láďo, my tady máme jeden takovej problém. Tam u nás v baráku bydlí taková slečinka, která dělá pořád nějaký mejdany, pařby, do rána tady ruší, ale aby vytírala barák, aby vytírala teda chodby, tak to teda ne, mě už to nebaví, fakt, to je prostě svinec. My jsme vždycky byli, jo, dobrý barák tady, dobrý vchod, byl tady pořádek, pokud se jako nenastěhovala ona. Tak jo, já se jí zkusím pomstit, ty vydrž na telefonu, ano? Ano. No? No, to je Jana? No. Hele, já ti dám, odpovídej celou větou, ne, je to Jana? No Jana, o co jde? No, hele, čteš vůbec tady tu nástěnku dole? Jakou? No tady na chodbě, ne, asi jakou, ty vado. No, tak to asi nečtu. No, tak to bys si teda číst měla, jako. A jako proč? No, proč? Protože můj děda si před barákem zlobil kvůli tobě nohu. Jako proč kvůli mě? Hele, poslouchej mě, slečinko, to si za rámeček nedáš, jako víš, ty nevíš proč, jako jo, to asi, hele, poslouchej mě, asi kvůli tomu, že máš službu, ne? Cože? No, jako na sníh, ne, odklízení a tak. Na sníh, co to je za blbost? No, hele, poslouchej mě, jaká blbost, hele, jo, abych jenom, poslouchej mě, slečno, abych s tebe nevystoudil normálně práskačku, jako jo, budeš normálně chodit s ním, s dětkem na procházky teďko. Cože? No, hele, poslouchej mě, drž pec, jo, a hlavně mu, prosím tě, potřebuji, abys dětkovi pomohla při čurání. Prosím, co to je za blbosti? Ne, poslouchej mě, když bude prostě čůraděrek, tak mu zvedneš nohu, jo? No, zvedá ani omylem. Ty seš drzá, poslouchej mě, jako, když prostě bude čůrat, tak mu zvedneš levou nohu, protože oni s tou sádru jako neuzvedne děrek prostě. Hele, já vůbec nevím, o čem mluvíte, jako, kdo je děrek, nebo co je to děrek? Děrek je vůbec pes. Vůbec nevím. Děrek je pes. Proč jako mě otravujete? No, ty poslouchej mě, ty jsi normálně drzá, ale víš to. Poslouchej mě, ty prostě tady máš službu, neuděláš to a jako co si myslíš, jako co si o tobě myslíš, lečo? Víš co, ty vole, jako nevím, proč bych měla tvýmu psovi zvedat nohu. To jako opravdu ne, jako když sníh vůbec není. Tohle tady na mě vůbec nezkoušejte, jako já mám na nějaký sníh úplně s***. Pomsta je sladká. Stačí, když vytřete chodbu, slečno. Co? Vole, kdo to je? No tady sousedka. Počkejte, co to jako je? Já to nechápu. Podívej se. Tohle to sice byl fórek, ale koukej na klusa, vzít hadr, slečinko, a vytírej tu chodbu. Co pak jsme tady nějaký čuňata nebo co ve schodě? Počkejte, a co jako já? Poslouchej, my tady tolerujeme ty tvoje mejdany a návštěvy, ale my moc dobře víme, že tady bydlíš na černo. A když nebudeš dodržovat a vytírat ty chodby tady, tak tě vyštípem, to si pamatuj. No, ale já... To koukáš, co? Ono je dobrý něco vědět totiž. A ty seber kýbl, hadry a vytírej tu chodbu. Teď se do toho hnedka pust a vytří aspoň dvakrát nebo třikrát a já to po tobě zkontroluju. A nebo uvidíš. Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.